Ahoj, zdraví vás, Gruz Venture Brothers, z našeho dílu FIFA 18 Ultimate Team Draftu, úžasného draftu, hoši, u mnou vydají 1000 lajků na toto video. A dneska budem skládat draft podle fanoušků, nebo aspoň lidí, kteří došli na Omegle. Takže bude to fungovat tak, že se každého vždycky zeptám, ať řekne číslo 1 až 5, protože jak vidíte, máte na výběr 5 formací, máte na výběr vždycky 5 hráčů, při každém jakože piku, při každém draftu. Tudíž vždycky zeptám, kámo, řekni číslo 1 až 5, to co řekne, tak takovou hráče zleva napočítám 1, 2, 3, řekne 3, řekne 3, napočítám 1, 2, 3, třetího beru. Ano, dělal to už jeden zahraniční youtuber. No, hold, co se dá dělat. Hoši, lajkujte, sdílejte, odebírejte, pište, jak jsou špatný, i když jsem špatný, já vím, hoši. Takže napsal jsem, ať v 19.30, je přesně 19.30, psal jsem, ať od 19.30 do 20.00 lidé chodí na Omegle, píšou hashtag Venge do tagu, tak uvidíme, snad to vyjde, snad se nás pár lidí sejde, aby vybralo ten úžasný draft, hoši, takže jdeme na to. Zdar, kámo, čau, kámo, 5 minut. Pět minut tady někoho hledám a 5 minut tady jsou jenom černé obrazovky a snaží se mi něco psat. Tudíž konečně první člověk, kámo. Ještě než cokoliv budeme řešit. Potřebuju po tobě číslo 1 až 5. Říkni. Ty. 3? OK, takže výborně, vybral formaci 4-3-2-1, což je pěkné, díky. Máš ještě možnost vybírat kapitána. Kolika? Tak. Výborně, kámo, s tebou jsem mega spokojený. Cristiano Ronaldo. OK, takže ještě tě nechám jednou, potom můžeme klidně pokecat chvilku. A ještě můžeš vybrat hroťáka, opět, 1 až 5. Tak, 4. 4, ty vole. Aboubakar, kámo, no tak dík. Každopádně tam nic lepšího nebylo, tam byl nejlepší David Villa, vybral z Aboubakara, OK, kámo, díky moc. Ještě se zeptám, sleduješ mě často? Každé video, kámo, tak díky moc si to vážím a jsem moc rád, že jsi tady došel. Právě viděl hned o plus, to zapl nebo nějak tak? Ano, A já jsem si tě lajkl, jak jsem to hned vytvořil. Okej, kámo, okej, díky moc, čus, měj se, čauky, mňauky. Zdar, kámo. Jo, to je zalaglé. Máš zalaglý obraz, kámo. Okej, kámo, potřebuju, aspoň to ukáž na prstech, potřebuju po tobě, abys řekl nebo ukázal aspoň na prstech číslo 1 až 5. OK? Je to real? Jakékoliv, 1 a 5. Asi nic, kámo. Asi nic. OK, tak nic. Zdar, kámo. Zdar, kámo. Nazdar. Čau, prosím tě. Potřebuju. Vlastně skládám draft a potřebuju, abys mě řekl číslo od 1 až do 5. 4. 4, OK, takže je to pravý útok a čtverka je Lukas. OK, mám zatím 3 hráči, mám Cristiana Ronalda, nahrod nějaký týpek Sporta, napravo Lukas. Budeš mít ještě 2 tahy, jak kdyby, takže ještě 2 hráče ti nechám vybrat. Takže ještě střední záložník, opět číslo 1 až 5. 2. Tak je to nejlepší z těch, co tady padlo, to byly šitky úplně skutečné. Je to IF Arslan, kámo, nebudu se ti divit, když ho nebudeš znát, protože já ho sám neznám. Tak a ještě jednoho záložníka. Tak opět číslo 1 až 5. 5. Tak a to je Yaya Touré. OK, kámo, díky moc za tvoje tahy. Každopádně ještě se ti chci zeptat, sleduješ mě často? Skoro každý stream. Každý stream, jo, okej, okay, tak jo, díky moc, brášku, ať se daří, čauky, mňauky, zdar. Máš krajního záložníka, můžeš opět 1 až 5? 5. Výborně, kámo, nejlepší hráč z této pětice, je to Kevin De Bruyne ve formě, 90 rating. Kámo, nejlepší, co jsi mohl táhnout, tak. Levý obránce. 1 až 5? 3. A Samoach, opět řekl bych... Okej, okay, není to nejhorší z těchto hráčů, nebyly to žádné top. Střední obránci ještě, 1 až 5. 2. 2, to je Fernandez z Realu Madrid, Nacho. Okej, okay, jakž tak jde, a ještě ti dám, ještě toto dodělám s tebou. Tak, další střední obránci, 1 až 5. Jednička. Pepe z Bešiktaše.
OK, škoda, že není v reálu, měl by krásnou chem. Tak, pravý obránce ještě. Čtverka. De Marcos, OK, jako mohl tam být Bellerínek nebo Juan Fran, ale OK, furt španělská liga, takže... Ne, vlastně on Pepe není ve Španělsku, už nevadí. A ještě ti nám táhnul golmana. Dobré, tak pět. Kámo, to bylo fakt úplně jedno, protože všichni jsou to silver hráči a je to nějaký Marshall, kámo, nějaký Scott. OK, díky moc. Jsem potkal tak 10 lidí už. Fakt? Já jsem fakt jenom jednoho člověka potkal, jednoho člověka, který měl prostě zapnutou webku. Jedničku dám. Jedničku. OK, takže je to Vojtěch Čestný, kámo, byl tam ještě Birky, moja kasia, no je to Čestný, já si myslím, že jakž tak dobré. A ještě jednoho si vybereš, kámo. 1-5 3. Kámo, díky, ty jsi vybral ikonu, kámo. Já jsem si říkal, řekni trojku v duchu. A výborně, Zanetti, 87 rating, výborně, kámo, díky moc. Ještě tam mohl být Marcelo, ale Zanetti, kámo, na pána. Ikona na leftbackovi. Na pána, kámo, díky moc. Fakt ti moc děkuji, že jsem dneska došel, protože... Kdybych na tebe nenarazil, tak já to vzdám to video, protože fakt já se nemohl nikoho najít, tak si myslel, že mají prostě fakt všichni vypnutou webku a nemá to smysl. Takže díky moc, kámo, díky. Když radši hledat, to není jenom se mnou to video. Kámo, bude jenom s tebou, tvoje plus. Kámo, měj se, čus a díky moc, fakt díky moc. Tak jak to u mě bývá, já jsem zabanovaný všude, byl jsem momentálně zabanován na Omegle za... pobuřování a sexuální content. OK, tento draft se asi trošku zvrhnul, ale dobře, já jim to brát nebudu, tudíž dokončíme to pěkně ručně, bohužel se zabanovaný, OK, to nevalo docela dlouho, jdem na to, máme Zanettiho, což je mega v pohodě, díky moc všem, co jste nám došli a bohužel jste nebyli ve videu, každý, kdo měl zapnutou webku, byl ve videu. Zbylých asi 50 lidí mělo černou obrazovku, oši, sorry, tak píšu jednoznačně. Nebudem to řešit, jdeme dále, jdeme vybírat hráče, doufám, že něco pěkného ještě padne, uvidíme. Tak, Rafael Varán, kámo, mohli bychom, výborně, máme tam z Realu Madrid, kámo, výborně. Boom, už je tam chem, boom, krása. Mega, kámo, obrana zatím jako vypadá dost pěkně, takže snad to ještě nějak dotáhneme. Do dokonalosti uvidíme. Tak Bellerabi napravo, kamo ne, Camacho taky ne, Giuliano taky ne, Tyson, kamo, tady nikdo mě na random to vezmu, vezmem Camacho, OK, jdeme dál. Castro Bolasí na PZ-ko, on by tam díky De Bruynovi mohl mě nějakou chem teoreticky. Mám tu risknout, OK, lepší než aspoň nějaká chem tam pro ně bude, výborně, tak nějakou chem jsme zajistili, tebe můžu dát zatím tady. Výborně, on má dokonce chem ještě, ano, než Španěl, výborně, kámo, výborně to dosti zatím zapadá. Bape na hrot, vůbec se mi tu nehodí, ale já jsem s tímto Bapem vůbec nehrál ještě, já jsem s ním vůbec nehrál, takže nevím. Napokl, Salah nebo Bape na hrot, kámo. Bape na hrotu bez chem bude, si myslím, že taky dobrá varianta, lepší než žádná, tak jdem na to. Eriksen SOZ, kámo, já nevím, ale nám to strašně tady dobře padá, mně přijde. Tak to výborně, kámo, to je úžasné, ta záloha vypadá fakt jako hodně dobře. Tak LO určitě mi nebudem tak málo, OK, výborně, jdeme dále. Ribery nebo Cavani, kámo, Cavani k Bapemu. Já si myslím, že hodně v pohodě, uvidíme. Cavaniho, Bapemu nebo Riberyho na LZ-ko. Vezmem Cavaniho. Dáme víc chem Cavanimu nebo Bapemu, nevím, necháme to zatím takto. No to vypadá hodně bolestivě, fakt jako bolestivě. Od A až do Z, tak výborně. Další, tady už to moc nepadá, Agra, Hazard, kámo, škoda, že není ten Hazard, no je to ten Hazard, Turgan Hazard, OK, a poslední pick, Alsoma, kámo, tady to asi jednoznačně to víte, Alsoma nejlepší hráč v této FIFA. Tak, jde s tím ještě něco lepšího udělat, já každopádně to dám takto, Bolasí ho dám místo, takto, výborně, a já si myslím, že máme docela top tým, jako, protože
Toto kdybych chtěl poskládat, tak to v životě neposkládám, ale jakože ti hráči nám napadli docela dobře až na to, že tam máme tři ligy a jediná ta španělská má jakž takž souhru, máme taky celkovou souhru 69, což není žádný zázrak, takže... OK, každopádně já moc děkuju hlavně těm borcům, co mě aspoň řekli nějaké ty pěkné čísilka, hlavně tomu borcovi, který nám to řekl třikrát, kámo, bez tebe by tento díl nebyl, tudíž poděkujte mu. Já doufám, že tu dáme 1000 lajků a zítra video z tohoto draftu proti Hawk.cz. 1000 lajků, hoši, 1000 lajků na toto video, čauky mňauky, tak já budu Venture Brothers.